Ahoj, lidé dobří. Máme 5. září. Minutěnku. A zamyšlení pro dnešní den s názvem Nevýslovné vzdechy. Úžasní. Odkud vycházejí? Z propastnosti božství Ducha svatého. Sám duch se za nás přimlouvá vzdechy, které nelze vyjádřit. A za koho prosí? Za nás. Když někdo volá, tak nevýslovnými vzdechy, pak tu musí jistě jít o něco nesmírně velkého. O co? Zde jde o posvěcení naší duše, o její spásu. Vidíš, jak sám Bůh bere nekonečně vážně záležitost naší spásy. A my tak povrchně, tak lehkomyslně ztrácíme lásku, maříme milost, nerosteme, Boha neslavíme. A je tu ještě úchvatná skutečnost. A protože jste synové, poslal vám Bůh do srdce ducha svého syna. Ducha, který volá Abba, Otče. Jsme u oceánu tajemství, jak to, že duch svatý, jemuž Otec nebeský, není Otcem, vychází od Otce a Syna. Volá Otče. To volá v našem nitru. Volá naším jménem. Volá hlasem božským mocným a lásky nejhodnějším. Volá z našeho nitra, aby na to místo upoutal boží zalíbení. Jako když jde matka tatínkovi blahopřát, a v náručí nese dítě a jeho jménem mluví. A tatínek má radost, jako by to byla slova toho dítěte. Hle, jak sám Bůh se snaží, abychom byli hodní boží lásky. Jaká vděčnost nás musí poutat k Duchu svatému za tyto nevýslovné vzdechy, prosby za nás. Spojujme se s těmito prosbami. Volejme čistou láskou, aby je Duch svatý mohl sebou vnést do hloben boží prozřetelnosti a lásky. A vzývejme Ducha svatého mnohokrát. Volej ve mně, Abba, Otče, pros za mne, za mou svatost, za svobodu církve, za trpící, za hříšníky. Amen.